Čus lidi, já jsem Nexo.cz a já vás vítám tady u toho videa a tohle video bude trošku speciální, protože dneska vám chci povědět o novém modelovacím channelu, který jsem založil speciálně za 40 odběratelů. Takže já myslím, že můžeme jít na to. Jsem založil asi 3 dny zpátky, jmenuje se Nexovlogs a budu tam natáčet vlogy a chtěl bych vám říct, že tam nebudou vycházet vlogy, jak my pojedeme na tu dovolenou, já jsem na tu první, ale až pojedeme na tu druhou dovolenou, tak teprve budou vycházet z toho. Vlastně jak pojedeme první na dovolenou, tak to bude vycházet tady ještě na Nexo.cz a pak až pojedeme po druhý, tak už to bude vycházet na Nexovlogs. A teď bych vám sem pro ukázku mohl ještě pustit to intro, který bude na Nexovlogs. Takže já doufám, že se vám líbí a můžete dát ještě nahoru. A ještě hrozně moc vám děkuju za překonanou hranici 40 let. Možná udělám pak ještě nějaký speciální 50. Myslím, že pro tohle video by to mohlo stačit. A další videa se s vámi naučím. Čau.